Zdravím fanoušky Domek. Máme pro vás něco novýho. Něco, co tady ještě nebylo. Není vůbec náhoda, že jsme u toho zrovna my, Domek. Máme tady pořad, který bude opět ovládat YouTube trendy. Tím pádem není náhoda, že jsem u toho zrovna já. To poslední, co jsme pro vás nedělali, bylo z lidí dělat lepší bytosti. A toho dosáhnou, pokud nebudou lhát. A to tady rozhodně nebudou. Máme pro vás detektor lži. Detektor lží bude mít na starost polygrafolog Volodymyr Rezničenko. V tomto oboru má praxi 14 let. Tento detektor lži se používá při vyšetřování krádeží, podvodů nebo ověření výpovědí. Dnešní test je upraven pro formát show talentovaného a pravdomluvného Nikose. Skutečný test se provádí za jiných podmínek. Nebojte se však, že by nám nějaká lež utekla. Já vás vítám zpět u detektoru lži. Minule se nám docela osvědčilo, že párová terapie tady na detektoru není úplně od věci. Takže my jsme si pozvali Claude a Rachel. Ahojte. Děkujeme, že jste přišli. Dívíme se, jestli jste si to nerozmysleli. Já jsem si to už teraz začala rozmýšlet, ale už asi není cesty zpět. Už rozhodně není cesty zpět. Takže pozdě. Můžeme jít na to. Každopádně vysvětlím máme zkrátce, jak to bude probíhat. Ty máš připravené otázky pro Claude, budeš mu je pokládat. Claude bude odpovídat ano, ne, či nevím. Počkáme si, co se rozsvítí za barvu. Červená nemusí znamenat lež, může to znamenat, že je to nějaký citlivý téma, který tě prostě rozrušilo a znamená to, že jsi jako rozrušený. Můžeme si o tom popovídat, to samozřejmě záleží na Ráchel, jestli ti bude věřit nebo ne, ale tak znáte se dlouho, že jo? No, určitě, známe se dlouho. Nic neskrýváte před sebou rozhodně a můžeme se na to pustit. Claude, hoď se do klidu. Zadržela tě někdy policie? Ne. OK, další otázka je velmi zajímavá. Či ti vadí to, co mám na vlasech? Či ti vadí můj účes? Ne. Zatím jsi spokojená, Rachel? Fuj, já mám větší stres jak ty. To znamená, že se bojíš odpovědí, nebo? Se koukáš vždycky. Dívej se, dívá na mě, vidíš to? Musím dát taky face, že jsem vážná. Vypadá to spíš jako, že chceš utírat. No, no však jasně, ale ona si to užívá, že? Či jsem ti lězla na vile na nervy? Ne. Tam možná trošku hrálo roli v tom, že se předtím zasmál. Já jsem si vzpomněl na jednu. Já jsem si vzpomněl spíš na to video, jak jsme viděli. Adri hovorila o tom videu, že jsem ti lezla na nervy. Takže nějaká vzpomínka tam padla. Ale už se nebudu smět, omlouvám se. Většinu času ti na nervy nalezla. Většinu času to bylo v pohodě. Dalo se to vydržet. Další otázka, či mama, tvoje mama rada? Určitě, ano. To je dobrá zpráva pro tebe, Rach. Ale já to vím. To bych si všimla, jaký má něma rada. Dobře, jo. Určitě. Ale asi hej, to prostě vycítíš člověka. Šel jsi do Love Islandu pouze kvůli penězům a sláve? Ne. Bylo to tam takový jako kolísavý, to znamená, že asi ne jenom kvůli primárně tomu. Primárně jo, ale ne jenom kvůli tomu. Mm-hmm. OK, takže měl jsi víc záměru. Jo. A odnesl jsi z toho, co jsi chtěl jsi odníst? Tak nečekal jsem, že vůbec bych si odnesl tohle, čekal jsem ty 2 miliony. OK. Ale já jsem lepší jako 2 miliony. No, ale zatím jsem taky zeptat. Spokojený, je to v pohodě. OK. Cena u těch je dobrá. Ďalšie je tiež veľmi zaujímavé. Ukončil si kvôli Love Islandu nejaký začínajúci vztah?
Ne. Určitě ani si s někým nechcel stět? Takže jsi neměl nic rozjednanýho, než tam šel? Ne, tak já jsem se tak nechtěl nikdy a jako s jednou holkou jsem se bavil, jsem ti říkal. Mm-hmm. Ale neměl jsem v hlavě jako, že... Mm-hmm. Že bys tam měl být vztah. No. Mm-hmm. Jsi s tou holkou seznámila? Já? Ale viděla ho už. Viděla jsem ho. No. Zdravila se dokonce. Co na ně říkáš? Která to byla? Tak nemůžu říct jméno. Aha, ta, co minulosti volali? Ne, jak... Oni si volají? Jak... A? Jak říkala, ne, volali. Jak říkala, že tě mám pozdravovat. Aha, co chcela, abychom zjel na party šli. No jasný. Mm-hmm. Okej. Okay. Okej. Okay. Dobře. Představoval jsi sex s někým jiným na vile? Jo. A s kým? Tak celou dobu jsme nebyli spolu, že? Tak jo, ale tak jakože, ok, představovat si, tak vždycky si tak představíš, že aký by byl sex s tím člověkem, jako reálně, ale že výslovně, že... S každým člověkem, který se ti líbí, se to jako představíš. To se ti líbilo, krom mě. Ale ne, v pohodě. A já jsem si představila sex s někým jiným. Tak to je klasika u tebe, no. Ne, neboj se, pak se vystřídáte. Jo. Ale už jsem v pohodě, už jsem v pohodě. Už jsem se uklidnila. Vadí ti přirovnání k Mbappému? Nevím. Můžu? Můžeš. Jakoby na jednu stranu nevadí, ale na druhou stranu jednu dobu mi to vadilo strašně, že jakoby lidi poznávají, ale ne kvůli tobě, chápeš? OK. Mm-hmm. Že takže, vlastně. Takže jo i ne, jak kdy spíš. Někdy mě to jako sralo dost, ale... Takže to nedělejte, serehot. Styděl jsi někdy za holku, ze kterou jsi měl sex? Já vím, že ano, takže... Ano. A aj tak s ním mal sex. A i keď prostě došel tam... Ale nemusíme se o tom bavit, jako nějak. Já to povím, já to povím. Samozřejmě, od toho jsme tady, pověz nám to. Prostě on došel za babou, kterou neviděl, jak vyzerá. Čiže on došel za ňou a zjistil, že to není úplně to, co na fotkách, okay. Ale už nebylo vraj podle něho cesty zpět, takže s ňou aj tak mal sex. Nebylo cesty zpět, já jsem tam jel lokálkou někam úplně jako jasně. Do hajzlu a už byl večer. Já jsem přijel na to nádraží a už jako, jak jsem se měl dostat dom, to bylo strašně daleko, jako. Jak jsem se měl dostat dom, chápeš? Já bych to musel odmakat teda, prostě. Já už jsem tam byl, nedostanu se domů, tak musím mít sex. Ale tak jako, co jsem dělal? Tak si jej bál povedat, že nebudeš s ňou mať sex. Dobrý, ale tak u holík to je jiný, já bych povedal, že mám krámy. To je vždycky. Dobrý, to je vždycky, ale... To je vždycky. Chápeš, když tam jako s tím jedeš a meleš o tom a pak najednou bych řekl jako, že... Tak mohl se tak otočit, že víš, že bys tě chcel věc. On nechtěl být zlej? To je pravda. A určitě. Nechtěl být prostě... Tedy by si mohl být zlý například. Já jsem vždycky ohleduplný. Klameš. Naštěstí to nebylo v otázkách, takže to nemůžeme zjistit. Klame, že klame. Tak pojďme dále. Lžete občas lidem? Jo. Dneska to ale nebude. Dneska to nebude, výjimečně. Ale ne, to je spíš takový to, že chceš být jako milý na ostatní, když je máš u prdele. Jsme zase u toho, ty jsi vybrala dobře, máš milýho, hodného kluka. Mám, není milý, ale okej. Okay. Cože? Tak nejsi na mě vždycky milý. Ale mě to nevadí, já mám ráda, když na mě někdo stále milý. Ale já jsem? Seš, ale občas mi tak ložíš na nervy. Že mě rýpeš, rýpe on do mě. Dobře. Teraz budem já rýpeť na něho, ale potom se toho točí. Já jsem zavodla, že jedím těž. Hál jsi mi někdy do očí? Ne. Překvapila tě tohle odpověď? Uh-huh. Fakt? To fakt? Uh-huh. To nemyslíš vážně. Máte krásnou důvěru v sobě. To nemyslíš vážně. Překvapilo mě to, lebo prostě někdy já jsem taká, že lepší je spravit milosrdnou lož, když nechceš ublížit tomu člověku. A to není tady. A to není tady. Ne, ale já nehovorím akože, že prostě, že to je náš prípad, ale viem, že väčšinou chlapi sú takí, že nechcú povedať niečo, pretože nechcú ublížiť, takže preto ma to prekvapilo. OK. A zase neber si to úplne to doslova, pretože tam bylo, že šmi do očí, víš, do očí. Takže on ti mohl lhát jako po správách.
Tak zase... No my jsme si neměli moc kdy jako psát. Přesně, my jsme byli vlastně bez telefonu na výlet, takže tam by mi mal hladit len do očí. Mm. Koukali jste na všechny díly? Si tě třeba nepomlouval nějaký jako... Nekoukala jsem, ale pozerala jsem, co hovoril o jiných holkách. Co? Tak například, že jak se ti páčí a tak to... Muzik, tak že by si chtěl spoznat, toto tvoje, mhm. Ještě mi byla otázek, já si to užívám. Tohle musíme dělat častěji. No nic, pojďme dále. Odvedl jsi někdy z party domů šrot? Či šrot? Já to nerozumím tomu. To je tak jako zvláštně položený. Jakože šrot jako holka. Holku, aha. Já a čeština, to je hrozný. Mohli jsi mi dát otázky v slovenčině, lebo já to nevím ani prečítat. A kdo by to napsal z nás? To bys nezvládla ani to. Ale já mám jako otázku, jestli byla jako škarená, nebo jestli byla na šrot? Můžeš si vybrat. Nevím. Dobře. Jo, odvedl podle mě. Mm. Ne? A tak to přijel, co je to za ní a nedostal se domů. Ne, jakože šel jsem třeba jako s holkou z klubu, ale nebyla nějak jako nic, nebyla jako moc... On prostě taky to škary dělat zpídává. Nevím, jestli jsi do toho měl pustit. Nebyla. No, tak no, popověz, co jsi dělal. Jakože nebyl to šrot prostě. Nebyla nějak jako... Tak, jak jsem za ní ale byla... Ale jakože na tom alkohole se dala. Ne, jako i normálně. Tak, jak jsem za ní byla mnohem jako škarečí. A nebyla ani jako na šrot nějak, takže... To ani ty si nebo, proto ti možná připadala škarečia. To je to. Skvělý, pojďme dále. Hál jsi mi o tom, s kolkými ženami jsi spal? Ne. To jsem hovorila, že se ho budem spýtať. Okay. Takže řekl ti pravdu. Uh-huh. Tak já jsem to řekl aj tam, jako. No však hej, jak jsme šli na ten Love Island, tak bychom museli povedat, že museli, s kolkými partnery jsme spávali. Ale i před ostatními jsem to řekl. A i před ostatními, ale jakože, jak jsme tam išli, tak to museli vědět prostě. A i ona ti řekla? Ale zeptáme se. Zeptaj se. Kusil jsi někdy tvrdé drogy? Koušel jsi někdy trojku? Ano. Trojka není to, keď ti tam prostě dva kamoši. Musí být cizí, teď ne, akože... Jak si představuješ trojku? No vím, že všichni mezi sebou něčím. Počkej, tohle si musíme teďka vysvětlit. No. Ty jsi řekla, že všichni mezi sebou něco má. Ano. Jseš normál. Takže mi chceš říct, že pokud ty dva kluci spolu něco nemají, tak to není trojka. No za mě, podle mě ne. Měl jsi o mě pochybnosti, když jsi vyšel z vily a dozvěděl ses o mé minulosti? Před Love Islandem jsi měl obsah na TikToku s tématikou finančního poradenství. Vše jsi smazal. Stydíš se za to? Prozradil ti tvůj kamarád Vlček a rady, které ti pomohly, jak vydržet do finále. Kontaktoval jsi napřímo Tommy Cottyho?